Ona trochu táhne ven, ale když ji nadjedeš, je pravá 5 zůstaň, jo? Jde tady? No, tu pravou 5. Teď nevím. Jo, tak dej si launch control. Můžem. Ježíš, start. 1. Pravá 5. Co to bylo? 30 levá 4 don't, tak se snaž. Do pravé 2 do dlouhé. 100. Pravá 1, 80, odboč, levá 7 přes hranu dolů. ...80, pravá 4 později. 20, probrzdí levou 3, zůstaň, do odboč, pravá 5. Do levé 2. 50, levá 2, do pravé 3. 50, pravá 5. Levá 5, do pravé 5 úzké. A 30 přes most, do pravá 2 don't, do levé 4 don't. 20 levá 2, váže pravou 3 don't, váže levou 3 prodej. 20, pravá 3, do díry hop, narovnej. A 20 levá 2 a 10 probrzdí levou 3 úzkou, do pravé 4 zasudy. 30, levá 4 don't, 20, pravá 5 don't. Do levé 6 prodej na panely. Do levé 6 prodej na panely. A 10 prodej pravou 4, prodej tu pravou 4. Váže pravá 3. A 20, horizont středem hop. Váže pravá 5, dlouhá. Do levé 1, do pravé 4 na hlavní. 150 nadjeď. Pravá 4 utáhne. Nadjeď, pravou 4 utáhne. Do levé 1 dlouhá drž. Do levé 1 dlouhá drž. Váže brzda, retarder zleva. Jo. Stop, pravá 5 za balík, do levé 3. A 30, levá 5, do pravé 3, do levé 4 don't. 30, levá 4 don't. Váže pravou 2 dlouhou drž. A staní 100. Pravá 1 a 80 brzda odboč, levá 7 přes hranu dolů. O 80, pravá 4 později. 20, probrzdí levou 3 zůstaň, do odboč, pravá 5 za balík, do levé 2. A 50, levá 2, do pravé 3 a 30, levá 5, do pravé 5, za balík utáhne. 30, přes most pravá 2, do levé 4 don't. 20, levá 2, váže pravou 3 don't, do levé 4 prodej, bacha. 20, pravá 3, do díry hop, rovnej. 20, levá 2, 10, levá 3 probrzdí úzkou, do pravé 4 zasud. 30, levá 4 don't. 20, pravá 5 don't. Do levé 6 prodej na panely. Do levé 6 prodej na panely. 10, pravá 4 prodej, váže pravou 3, můžeš. A 20, středem hop. A 20, pravá 5, dlouhá. Do levé 1, do pravé 4 na hlavní. ...150 nadjeď, pravá 4, utáhne. Nadjeď, pravá 4 utáhne, do levé 1 dlouhé. Váže brzda, retarder zleva. 80. Ten otevře Nadjeď, pravou 5 za balík. Pojď, toto bude dobrý teď.
nadjeď, pravou 5 za balík, do levé 3. A 20. Levá 5 za balík, do pravé 4 za balík, zůstaň, do levé 4 down. A 30 nadjeď, pravou 3, vyjíždíme ven. 30 nadjeď, pravou 3 down, do levé 3 down. Váže levou 2 a 50 vlásenkou. Pravá 1. 30, horizont středem full a 20, levá 1 a 100. Drž to. 100 horizont středem full a 30 horizont středem full a 50 odboč, levá 4 úzká, až u vysílače brzdíme. Tak a teďka pojďme. Levá 4 úzká, don't bordel. 150. Vlásenkou. Probrzdí levou 2. Do levé 4 u zrcadla druhého. Až u druhého je levá 4. Jo. Váže pravou 6 za ostrůvek, don't. Váže levou 3, zůstaň. Do pravé 2. Pojďme. Do pravé 2. V pohodě, neboj se jí. 100. Levá 3. Jenom tak. A už ji drž. 30, pravá 2. 80, brzda, retarder zleva. A 80, odboč pravá 7 přes hranu, bacha, klouže, v klidu radši. A netahat moc, jo? Nabrzdi si jenom lehce. 20, levá 3, zůstaň. Váže pro brzdí pravou 1, 4 utáhne. Pro brzdí pravou 1, 4 utáhne, do levé 6 dlouhé. 50. Pravá 5 don't, nadjeď si pěkně. Jo. Pravá 5 don't, do levé 1. Do pravé 2, drž to. 30, levá 3, zůstaň. Neboj se jí. Levá 3, zůstaň, váže pravou 2 dlouhou. Váže pravou 2 dlouhou, 30 levá, drž to, 30 levá 2. Váže horizont a 30 levá 4, bacha, na tu levou čtverku si povol. Klouže a váže pravou 2 přes horizont, drž. Váže levou 2, drž. A 150, bacha, bude levá 5, ale ještě neboj se jí, ona je daleko. 150 levá 5 přes horizont, don't, zůstaň. Pojď ještě, v klidu a už jedem, pojďme. 20 pravá 4 a 100. A neboj se jí, pojď. 100, levá 4 na most. Jo. A 50. Levá 4 na most, 50. A probrzdí pravou 4, don't, zůstaň. Do levé 6, don't. Je tam bordel v levé 6. A musíš jít trošičku dovnitřku, pojď. Do pravé 2. Váže levou 3, zůstaň. A váže pravou 5 až vzadu. Pravou 5 dlouhou ven. To je ono, pěkně. Váže pravou 1 a 20, levá 4. Bacha na ní, ale nemusí se jí moc bát. Pojď. A do pravé 1 don't a 80 pravá 1 a do levé 7 dlouhé don't. Nemoc. 20. Levá 1 a 50. Levá 1 kope. Váže horizont zleva, do pravé 3 don't. Tady bacha to nakopne, jo? Do pravé 3 don't. A 80, pojďme, držme to. 80, levá 1 přes horizont. A z 50, drž to celé. 50, pravá 1, 30, levá 2 don't. A 50, drž to, neboj se. Ale trošku. Levá 1, váže pravá 4, don't, zůstaň. A 20, levá 3. A 20, levá 1 přes horizont. Pojď, drž to. Levá 1 přes horizont. A 20 bude cíl. Levá 1. Dobré. Já jsem pustil naopak to. To bylo tak rychle, ty vole, že já jsem si pustil spojku, ale ne tohle. Víš? Jo, ale no to je jedno, ty vole. Pěkné, ty vole, pěkné.